aby vyslal na trať první posádku s nádherným vozem Ford Model T. Tak a na start nám přijíždějí manželé Hanzovští. Krásnou Aerovkou 62-60. Tato Aerovka, pokud nevíte, tak je dvouválcová, dvoutaktní a má obsah 660 kubíků. Na start nám přijeli manželé Pavelkovi s 30. Aerovkou. Tato 30. to vlastně začal se vyrábět pro ty malinky, která před chvilkou odjela. Je to litrový motor, dvoutaktní, dvouválec a tyhle ty vozy jezdily po silnicích až 100 nebo 110 km hodině. Bylo to velice příjemné, protože to má nízké těžiště a vzhledem k tomu, jak vypadá to auto, tak se jim říkalo český Jaguar. Vážení dámy a pánové, teďka uvidíte krásný automobil, který znalci možná budou kroutit hlavou, ale dovolím si říct, že je to krásná technická památka, která je v rodině pana Varhaníka už po tři generace a jak vidím na zadním sedadle už bude čtvrtá generace. A jedná se o automobil, který byl zrozen tady v Hradecké opravě Tatra. A vzhledem k absolutnímu nedostatku osobních automobilů po válce je tento automobil složen z podvozku Tatra 57K, 57A, to je karoserie, a předek z již tehdy moderního Bčka. A musím říct, že dědeček pana Varhaníka byl dílovedoucí v Tatře a jedná se o velice znamenité dílo. Přeji šťastnou cestu. Další vůz z Vorsly a zavolatem Bohuslav Píša. Šestiválcový agregát. Je to německý šestiválec z roku 36, který má obsah 1818 kubíků. Má čtyři rychlosti, což na svoji dobu byl unikát, protože vozidla, která byla předtím, ty aerovky, to jsou všechno třístupňové převodovky. Takže ta čtvrtá rychlost u těch aerovek chybí, ale u těch vozů potom se to krásně ševelí, ten motorek. A pan Píša říká, že to je pravda, tak jsem rád, že jsem se nespletl. Právě přijíždím na start Škoda 450. Není to úplná Felicie, je to předchůdce Felicie a je to z roku 1956 až 58. První křídelka té Felicie se začala v roce 1960. A standardně poznáte toto auto podle tradiční kapličky, což je takový trojoký tachometr. Šťastnou cestu. A na start nám přijíždí Aerovka 50. Toto lehkou umu u Aerovek, protože tahle ta Aerovka je čtyřválcová, má obsah 2 litry. Opravdu s tímhle tím vozidlem se nádherně jezdilo, protože to bylo rychlý, hobitý auto a tuté řádku je to nový přerůstek. Pan Tajeřávek se tam tak trošku jako pod tou střechou musí krbit, ale nutno podotknout, že za volantem je jeho dcera, paní Vítková, takže je to jedna z mála řidiček a myslím si, že si to zaslouží potlesk, protože řídit takovýto vůz není vůbec nic jednoduchého a když je to v rukách ženy. Takže přeju hodně šťastných kilometrů, dobrou trasu a šťastné dojetí. Další posádkou, kterou vidíme, je startovní číslo 41, to je pan Jiří Kaškar z Hlubic s vozem IFA 9, 3-válcový dvoutaktní agregát o objemu 900 kubických centimetrů. Je to předchůdce klasického Warburgu, ten byl vzhledem vyráběn v letech 49 až 56 na právě východoněmeckou automobilkou IFA.
stroje se vyráběly v Eisenachu, nádherný stroj. Teďka nám projíždí sedící pořadatel Zdeněk Kubizňáků, který se vlastně přemísťuje do Lázní Bělohradu, kde máme ukončení první etapy a samozřejmě tak, jako bylo počato tady na náměstí, tak budeme parkovat i před stromem života, což je hotel, kde všichni účastníci mají objem. Soutěžící se startovním číslem 16 je Lukáš Strnad s vozem Škoda 100L. Vytrvý čtyřválcový nesmrtelný agregát s rozvodem OHV. A tady právě ta ukázka těch vozidel, na která, nebo která jsme, ve kterých jsme jezdili, na která jsme zvyklí, protože jsme vídali hodně často na našich silnicích. Já se zeptám, v čem to bylo označení Deluxe, co mělo navíc oproti něčemu klasickému. Trošku úpravu. Tak to, vzhledem k tomu, když vidím sličnu, tak je potřeba. Tak uvidíme, jestli nenaberou někde trestné minuty. Testné lůžkové úpravy. Protože nespěcháme, tak i tu lůžkovou úpravu můžou využít. Já jenom jsem chtěl malinko doplnit, zúčastnil jsem se asi před 2 měsíci aukce v Lysé nad Labem, kde se dražila tato Škoda 100 v zelené barvě. Bylo to provedení do Švédska a vrátila se ze Švédska, měla na to 1700 km. Bylo to vývozní verze, která měla v té době samonavíjecí pásy, na předních světlometech měla stěrače a tento vůz se vydražil na 1 850 000 korun. Nikdo tomu nevěřil, ale koupil to sběratel na Slovensku do svého muzea. 1 850. Myslím si, že teda taková cena už nebude překonána, ale přehazovali tam 3 zájemci tuto cenu. Tak to jenom pro zajímavost. Dalším startujícím se startovním číslem 17 Lukáš Očenášek, omlouvám se, Škoda 1000 B, čtyřválcový litrový motor. Vidíme tu krásnou karoserii, ještě sproutlí na střeše. Na startu máme pana Ochotného s rodinou, s krásným Renaultem Fuego, tak to vozidlo je opravdu už málo, ty nejsou vydány. Tohle auto se objevilo roku 1980, výroba byla ukončena po pouhých 5 letech. V Argentině se toto auto ale vyrábělo až do roku 1992, pod názvem Fuego GTA Max nahradil sportovní model Renault 15 a Renault 17. Tohle je Fuego. Klasické poznávací znaky je právě ta černá lišta podél celé karoserie a prosklené zadní okno. Přejeme šťastné kilometry a hlavně bez závody až do cíle. Jan Miller a jeho krásný Mercedes. 230 SL, produkt výroby 1963. Děkujeme za doplnění údajů a Miller přijel z Anvaldu a ne, z Vantzdorfu. A jestli řekne, že to je kousek. Anvaldu máme Toyoty. Došlo k výměně vozidel, protože vzhledem počasí pan Miller měl přijet z Takrovanu 57, ale vůbec se mu nedivím, že za Mercedesa, protože je to rychlejší, bezpečnější a hlavně má střechu. Šťastné kilometry. Jiří Týla z Dvora Králové a jeho vůz GAS 21, N21 volha, 2,5 litrový, 4-dobý agregát. Co já pamatuju, tak na dvoře se dala trojka a mohlo se jezdit pořád na trojku. Pamatuju si, protože můj taťka měl toto auto jako podnikový a párkrát mě v tom slestu jsem byl teda úplně malej kluk, ale vím, že na dvoře prostě se zařadilo a mohlo se na křižovatkách prostě furt jezdit na trojáka. GAS 21 byl nástupcem modelu M20 po Vědách, vyráběn byl v Nižním Novgorodu. Přejeme šťastné kilometry.
A je tam? Je tam kladívko. Štěpán Tomašík a Hilman, třetí generace C-čko, 16-stovkový agregát, čtyřválec, samozřejmě se jedná o čtyřdobý vůz. A majitel, jeden majitel od roku 1974 až do roku 2018. Tak hodně dlouho byl tento vůz majetku jedné osoby a teď je tady na startu, buďme rádi, nádherný stroj, děkujeme. Teď teda vidíme ve startovní listině, že tento vůz měl řídit Danuše Novotná. A ta sedí vzadu, jak je to možné, nenecháte jí řídit, nevěříte jí. Výmluvy. Nenechá jí řídit, bojí se o svůj vůz. Přejeme šťastné kilometry. A hlavně, abychom se společně potkali v cíli soutěže. Startovní číslo 43, to je Toyota Corolla, E80 liftback, Martin Albrecht. A tohle to asi můžeme přečíst, protože to mají na okně pěkně připravený pro nás. Takže v té době už to mělo 3 ventily na válec, zvyklý objem byl 1300 kubíků. Výkon 55 kW, maximální rychlost 167 km. Tyhle ty dvě Toyoty přijeli z Tarlandu, tak jak jsem to říkal předtím, s podcemcem. A to druhou už řídí přihlášená Eva Albrechtová, je to Toyota Corolla E90 sedan, opět 13-stovka, v podstatě úplně stejný agregát pod kapotou tohoto bílého vozu. Převodovka již v této době byla 5-stupňová. Václav Geisler. Michal, omlouvám se. Václav je mladší o trošku. Ten pojede s Inkou. Krásný patinový stav, krásný konzul, podkorty na konzul. A tady máme krásného Fiatka 500, malinký autíčko, 600. No já tě udržu v dělosti. A pan Kučera je malého růstu, ale velký duchem. Já jsem tady jenom pro zajímavost před chvilkou mluvil s těma Amerikama za mnou a ptám se, kolik tankovali. Tak každý natankoval pistolet, že? Na tuhle akci. No tak jim říkám, já jsem tankoval k tomu. A tady máme Vendu Geislerovýho nástupce svého tatínka, protože těch vozů mají opravdu hodně ve svém portfoliu. Václav se slečnou přijel krásnou patinovou simkou 1301. Tak jako byla krásně patinová ta Cortina, tak to jsou ty stavy nádherných vozů, protože ty hodně olakované auta prakticky se dají vždycky, nebo vždycky se dají olakovat, ale do patiny se to těžko dostává, takže přejeme šťastné kilometry a setkání na konci na pecce. Startovní číslo 49, to je Zdeněk Tejkal z Kostelce na Porlicí se svým vozem Ford Cortina Deluxe, 12-stovka pod kapotou, čtyřválec, čtyřdobý agregát s rozvodem OHV, vyrobený roku 1965 a řidič je druhým majitelem. Vozidlo bylo kdysi koupeno v Tuzexu, nový majitel ho má zrenovovaný od roku 2018. Krásné auto, já k tomu ještě doplním, že byly i dvoudveřové verze, a to je čtyřdveřová. Startovní číslo 15, to je 14, omlouvám se, Jiří Charopa z Pardubic, Mercedes 350 SL Cabrio, pod kapotou 1,8 válec, 3,5 litru, samozřejmě čtyřdobý agregát, výkon tohoto vozu 205 koní, jestli koukám do správného sloupečku, 200 koní, maximální rychlost 205 km hodině. Tak ještě, že máte nataženou střechu, doufám, že v průběhu dnešního dne i sundáte.
Jdeme šťastné kilometry a setkání. Chod, tam to bylo v kupé. Josef Beček za volantem tohoto vozu, pod kapotou vidlicový osmiválec o objemu 7 litrů, maximální rychlost 200 km hodině a výkon 205 koní, ale u těchto vidlicových osmiválců hraje velkou roli hlavně točivý moment a toho je u tohoto vozu na rozdávání. Samozřejmě dobový znak tohoto vozu, vinilová střecha. Thunderbirdy určitě všichni poznáte podle klasické čtyřroké masky, která se s tímhle modelem tahne celou dobu a hlavně podle tvaru právě těch předních obrysových světel. Já jenom ještě se zeptám, před chvilkou jsme tady měli Fiatka 600, který nám říkal, že kluci do těch Amerik tankujete po 100 litrech, tak jenom jestli to je pravda, jak kolik pak to má spotřebu, já si takovou autíčko. Třeba je to 20 litrů. Bavíme se na 100 km? Ne, na 50. Tak to ještě je dobrý, to je. František Hrušek, který měl startovat s Renaultem 40, co tak se stalo? Pršelo. Rozumím. Taky ta simentele jsou přejmé 16 km do Fiatem 1600. Krásný původní stav. Jinak tam jdu v tomhleto hodím poprvé, protože vždycky s tímto vozem jezdila jeho manželka, kterou bych tady viděl radši, ale snad si na ty papy taky zvyknem. Jano odstrčil z vysokého míta a Škoda 450 právě před chlupce Felicie, poznáte to podle například předního odtržení, která byla Felicie už s jinými pružinami, tady ještě Risto Lepero, jestli si to pamatuju správně. Pak se přeju vám šťastné kilometry, hlavně jak se v cíli potkáme. Tady jede zase opět Felicie, pan Žrámek, který je z pořadatelského sboru, takže proto nemá startovní číslo. Další z pořadatelského sboru a jeden z dlouholetých členů hradeckého veteránu klubu převáží tuto nádhernou Tatru a krásný Tatraplán. Jaguar XJ6, druhá série tohoto vozu za volantem Robert Neumann, čtyřdobý šestiválec o objemu 3,5 litru, 160 koní, 190 km hodině maximální rychlosti, ale tu určitě v průběhu dnešní soutěže nedosáhnete, i když pojedete 100 km až do cíle. Přejeme šťastné kilometry a těšíme se na společné zhledání. Radek Jibza z Červeného Kostelce, nádherný stroj Oldsmobile 442, čtyřdobý agregát, vidlicový osmiválec o objemu 6,5 litru, maximální rychlost 200 km hodině, a výkon 320 koní, jedno z nejsilnějších kupé své doby, tím se vyrábělo v letech 64 až 87. Samozřejmě ve svých různých mutacích a generacích. Startovní číslo 29, Michaela Věchetová, která ale teď sedí v pozici navigátora. A řidič nám řekne něco po zidu. Vozidlo je v původním stavu z roku 1963, výroba Anglie Jaguar. Obsah 3,8, 240 koní. Krásné povezení. A tak dosádka měla původně startovat s vozem Prim Spitfire. A je pán. Jaroslav Ochotný, Střebekovic, Fiat 850, jakož napovídá i název tohoto vozu, takový její objem agregátu. Zajímavostí je, že agregát je levotočivý oproti všem standardním, se klikový řídel točí na druhou stranu.
Výroba tohoto Fiatu probíhala v letech 64 a 71. Model vycházel z Fiatu 600, na jeho základě byl na začátku postaven. No a zatímco Fiat 600, který jsme mohli vidět před malou chvilkou, byl určen k přepravě hlavně dvou osob, ač měl 4 sedačky, tak tohle už byl podle Fiatu rodinný vůz. Krásný dvoudveřový stroj, přejeme šťastné kilometry, děkujeme za účast a doufám, že se společně potkáme v cíli. Petr Nevečeral, Škoda Felicia, další Ferda na startu a jeden z mála odvážných, který jede bez střechy. Předpověď napovídá. No, že to je hezký. Tak doufujeme, nejenom pro nás, ale i pro toto. No a teď tady máme nádherný stroj, startovní číslo 10. A řídí správně, ano. Gabriela Neumannová z Hradce Králové vůz MGB. Pod kapotou 18-stovkový čtyřválec. MGB byl nástupcem staršího vozu MGA. Právě Bčko pak nahradil vůz RV8. Tenhle model se vyráběl od května 1962. Tak doufám, že sundáte i střechu v průběhu soutěže. Anglická škola, v podstatě genesis těchto dvoumístních roadsterů. Startovní číslo 37, Roman Herzlik z Nového Města, od Svěbe 98, pod kapotou 7,5 litrový osmiválec, 275 koní, 180 km v hodině, jeden z největších big size modelů vyrábený od roku 1971. Nádherný stroj, nikdy se vypadá, že nevyšel, bohužel. Teda možná vyšel, až bych nevystoupil, tak. Doufám, že se společně potkáme i v cíli. Vypisám Brož, Ostrminy, litrový čtyřválec ve velmi hbitém stroji. Auto, které patřilo opravdu mezi nejrychlejší na úzkých silničkách, určitě si všichni vzpomeneme na Rally Monte Carlo, ale i na závody britských cestáků, kde právě tohle auto závodilo proti mnohem silnějším britským osmiválcům a na tratích, které byly spíše zatáčkovité, se jim opravdu velmi dařilo. A na úsměvné filmy s Mr. Beanem. Ne? To radši ne, prý. Přejeme šťastné kilometry, myslím, že s tímhle autem se to opravdu užijete. Změna vozidla. Fiat 850 coupé. Manželé Řezničkovi, vzhledem k počasí se nedivím, že vzali tento také hbitý vůz. Startovní číslo 25, Denis Gajdoš, Ford Escort 1.6D, pokračovatel obrovské tradice Escortů první a druhé generace. Přejeme také šťastné kilometry. Michal Herinku přijel se svojí paní na start v krásném dobovém vozidle. Já bych Michala poprosil, aby nám k němu něco řekl, protože to je ta patina, která je velice, velice obdivovaná. Tak Michal nám to nechce vůbec nic říct, když se pod tím vozidlem pořád válí, aby zošlechťoval, ale je to prakticky litrový motor, který jezdil někde kolem 100 km hodině ve své době. Další věc, který se teď přijíždí, je opravdová ikona, jedná se o Ford Mustang. Zpočátku byl tenhle vůz stavěn na podvozí Fordu Falcon a je to v podstatě genesis amerických muscle pony cars. Nutno také říct, tady to mám, já už jsem to měl připravený, protože jsem to v pasovákách použil. Když tohle auto chtěli představit a chtěli mu dělat reklamu, tak ho celé rozebrali, odvezli ho na vršek do té části, kde právě rozhled na vnitřku na Empire State Building, tam ho zase složili a několik týdnů tam tohle auto vystavovali, byla to součást reklamní kampaně,
nádherný stroj. Děkujeme za jeho ukázku a doufujeme, že nebudete muset natahovat střechu, byla by to škoda. Startovní číslo 5 Václav Hájek, Volkswagen Transporter 3. generace, pod kapotou dieselová 1600, je to speciální Hanover edice, Brustar, 3. generace tohoto transportéru, respektive té trojka, byla zajímavá tím, že právě se objevily už první varianty, jako byla Caravella, Multivan a tak dál. Byl to první Volkswagen dodávkový, do kterého se dával dieselový motor a také první T-čko, které mělo podvozek s možností mít všechna hnaná kola. Tak přejeme šťastné kilometry posádce, i ta se může v případě poruchy ubytovat. A startováme opravdu otevřené vozidlo, tam by bylo s tou střechou trošku asi problematický zápasy, ale přejeme s ní krásný rally, Lotus F7, Vladimír Pejřejil z Hradce Králové, původní majitel, možná to prodal, protože se do ní už prý nevešel, to byla zajímavost, kterou jsme dostali, jinak Lotus 7 se vyrábila v roku 1957, v roku 1970, vyrobila se necelých 2000 kusů a v roce 73 automobilka Lotus prodala licenci na tento vůz, včetně kompletní konstrukce společnosti Caterham, která ho vyrábí do dneška, takže samotných Lotusů, existujících Lotusů je opravdu málo, Caterham je vyznání víc. Přijde šťastné kilometry a vzhledem k tomu, co máte od Lotusu, určitě zatáčky záhodně užijete. Krom toho, že tohle auto skvěle sedí, tak taky hodně křičí v těch zatáčkách a to je právě důvod, proč mají ty klapky. Uvidíme, jestli je budou mít nasazené v cíli soutěže, já myslím, že ano. Takže na startu máme krásného Mercedesa v původním stavu z rodiny Kubizňáků, což je vlastně jeden z pořadatelů. Dcera pana Kubizňáka sedí na místě spolujezdce. Předpokládám, že si to všichni užijou i s dětma, protože to byl vrchol UNU v 70. letech. Tento vůz je provedený ze šíbrem, takže prakticky se dá otevřít střecha, je to velice příjemné sezení. Je to 3,5-litrový motor benzínový v automatu, který uháněl rychlostí skoro ke 200 km v hodině. Přejeme šťastné kilometry a hlavně lehkou nohu, aby se něco nestalo. Teďka máme před sebou flotilu škodových oktávek. Tak nám to tady teď zabručilo, seven. Flotilu oktávek, které přijeli z Lhoty pod Lipčany a z Lipčan. Prakticky tři oktávky přijeli z jedné rodiny, takže jen děkujeme za otázku a já poprosím nejstaršího z rodu, aby nám tím něco řekl. Tak první je Spartak, roční doby 58, druhá je Octavie, roční doby 60, to je mezityp. A třetí je 62. roční doby, to je Octavia Super, obsah 1220. Já myslím, že je to takhle dostačující. Like v tom nevidí prakticky rozdíl, já to teda taky nevidím rozdíl, akorát ta třetí má křivulka, to se vyznačovalo vlastně už tím pátý druhý rok. Pokračovatel, pan Filip a další pan Filip. Lukáš Filip, škoda Octavia Super. Doktor Jelka správně podotknul, právě inspirace 60. roky, ta zadní předělka. A škoda Octavia kombi, v jediném provedení v kombiku, pan Horel, který přijel z Lipčan. Prakticky motoricky je to všechno obdobné nebo stejné, takže tyhle ty vozidla uháněly jako rychlosti rované. Nevím, 120 píšou, ale asi těžko. Tak asi jste to slyšeli, 120 ale těžko. Já si myslím, že to radši nebudeme zkoušet, když máme 90 km hodině povolíno, abychom neplatili pokuty. Tak šťastné kilometry. A pan Vorero, starší? O, tak není, úplně vidět, že je starší, ale
Tato oktávka je v rodině úplně jako první majitel. Pan Vorel nejstarší ji kupoval v Mototechně a dostala pouze nový lak. Jinak je kompletně v původním stavu a je velice jezdecky precizní. Na startu máme škodovku pana Neugebauera, který nám k tomu něco řekne k historii, protože úplně si nejsem jistý, abych něco nepokazil. Restaurovaný v 98. roce, jako 56. roční. Je to starý jako já. Je to krásné. A oba dva jste zachovali. Je to fajn. A teďka tady máme trošičku problém, protože tenhle ten auták neprojede bránou. Jsou to kolegové z Polska, kteří jsou ze spřáteleného klubu Zelení Góry. A ty musíme dát malinko stranou, protože nejdřív asi zbouráme bránu a potom je pustíme. Jedno z posledních vozidel, které přijíždí, je Škoda Felicie pana Kutana. Pan Kutan je vlastně činovník hradeckého klubu nebo krajský testační komisář, čili přes něho jdou veškeré vozidla, které mají dostat veteránské číslo. A vlastně je to nástupce další generace. Pan Kutan byl zakládající člen, čili tatínek byl zakládající člen veteránského dění v Hradci Králové a dlouhodobý předseda veterán klubu v Hradec Králové. Takže u Kutanů prakticky ty staré auta jsou velice, velice opilovaný a jsou opečovávaný, protože těch vozidel mají hodně a dneska zde tam měl přijet jiným, ale protože počasí zlobí, tak za oblíbenou Felicii. Už se nám to tady malinko vylidnilo. V roce 1972 a je to můj miláček, protože jsem ho dostala právě za porod mojí dcerky Šárinky. Tak já si myslím, že to bylo lepší, než mluvit o tom, jaký v tom je motor. Je v tom čtyřválec boxer klasický, 1300, 40 koní. Časný kilometr. Tím to vypadá tedy, že je odstartováno.